Ahoj, zdravím všechny maminky, které hledají seberealizaci. Blíží se další workshop z našeho kurzu Sebevědomá máma, úspěšná žena. A já se chci dneska zamyslet nad tím, kdo to je úspěšná žena. A já jsem si dřív vždycky představila ženu, která má na sobě kostýmek, má aktovku, má takové ty klasické černé lodičky. Zkrátka ženu, která je úspěšná profesně. Ale dnes, když se řekne úspěšná žena, tak vidím něco trošku jiného, někoho jiného. Vidím ženu, která v první řadě ví, kdo je, zná sebe, ví, kam směřuje, dělá k tomu kroky a je prostě ve svém životě celkově spokojená. A takové ženy jsou pro mě vzorem a takovou ženou chci být. No a když se zamyslím nad tím, co znamená úspěch jako takový, protože to je slovo, které v dnešní době slýcháme poměrně často. Je to něco, o co by přeci všichni měli usilovat v dnešní době, že? A zní to možná trošku povrchně. Ale úspěch je dosažení cíle. Je to buď úplné, anebo částečné dosažení cíle. A tím cílem může být cokoliv. Tím cílem přeci nemusí být jenom nějaká profesní pozice. Ale třeba pro mě cílem, jedním z cílů v mém životě, je být dobrá máma. Což se pozná tak, že jednoho dne z mých dětí vyrostou samostatní, spokojení, radostní a hlavně zdravě sebevědomí lidé. A o to usiluji a o to se snažím každý den. A vlastně, když se to tak vezme, tak úspěšný život je pro mě synonymum spokojeného života. Protože pokud vím, kam směřuji, tak vlastně je to částečné dosažení cíle mohu prožívat každý den, když se k tomu cíli o kousíček posunu. A právě proto si myslím, že je hodně důležité vědět, kam v životě směřujeme a vydefinovat si takzvanou osobní vizi. Osobní nebo životní vizi, která se právě nemusí skládat jenom z toho profesního, ale skládá se vlastně ze všech oblastí svého života. Proč je dobré si ji pojmenovat? Jeden člověk, kterého si velmi vážím, mi nedávno řekl, co nepojmenuješ, to neexistuje. A já si myslím, že to je pravda, protože když si ty věci nepojmenujeme, tak se může stát, že v nich nebudeme mít úplně jasno. My to jako v srdci všichni víme, co je pro nás v životě důležité, ale když v tom nemáme úplně jasno, tak je v tom trošku tma a tam v tom se můžeme trošku ztrácet. Může tam být nějaká nejistota, takže je dobré si to pojmenovat. A když se ještě vrátím vlastně k té vizi, k tomu cíli, tak vlastně součástí toho vydefinování té osobní vize je také způsob, kterým toho cíle dosahujeme. Protože nejen to, že teda někam směřuji a vím ten cíl a směřuji k němu, ale když se na té cestě někde zastavím a ohlídnu se, tak chci, aby to, co za sebou vidím, bylo jako hezký. Aby na to byl hezký pohled, abych se to nestyděla. A to je právě ten styl, ten způsob, jakým toho dosáhnu. A to je taky součástí té osobní vize. Takže ten další workshop na téma vize bude právě o tom si tohle všechno pojmenovat. A já jsem ráda, že vlastně vzniknul takový časoprostor, kde můžeme hledat a můžeme skutečně hledat ta pravá jména. Takže jestli máte chuť, tak přijďte tvořit.